Tohle je jen provídka. Jestli jsi on, tak skoč z okna. Milion minus! Jsem rychlík, z tebe bude odpadlík, až nechci tvůj pindík. Miluješ pohádku, sraž pitlík, volí mě z tebe konečník. Tohle je provídka vůdce našeho rybníka. Malá je jeho pastelka, říkáme jí lentilka. Příjmení má muzický, skáče z okna na ženský. Co mu šeptá svědomí, ať Romanu mámu zalomí. Chodí ven frát s holkama, s kamarády vytírá jak za drama. Teď to zalomím, skládat texty neumím. Jsem ve slepé uličce, si zvětšené v téhle písničce. Tvoje máma je tlustá jak moje noha.